a very familiar setting. It's race day here in Spain, and with everything still to play for in the championship battle, there's no room for mistakes in a Grand Prix that's well known for creating them. It's a sellout crowd of 140,000 here today as we await lights out for the 730-meter sprint down to turn one of this 2.9-mile racetrack. Overtaking is challenging through these 16 corners, but there's still a lot of high-speed excitement to be found, including the flat-out turn three and the terrifying blind right of turn nine. With me today, of course, is Anthony Davidson. Let's talk briefly about Sergio Perez. That was a great win at the Masters. Could they keep that momentum going this weekend? It's always nice to come into a Grand Prix weekend on a high, but your expectations are based much more on your practice and qualifying runs. So it's the momentum from those sessions that they'll be hoping to carry into the race today. Well then, after an exciting qualifying session yesterday, let's take a look at how the cars line up. It's Ferrari in pole position then, with Sebastian Vettel starting alongside. Looking down the rest of the grid, we have Verstappen, Alonso, Charles Leclerc, and Hülkenberg, Ocon, Sainz, Hamilton, and Roman Grosjean, Perez, Ricciardo, they've taken the grid penalty, Kevin Magnussen, and Gasly, Ericsson, Stroll, Brendan Hartley, and Sergei Sorokin, Bottas, and Stoffel Vandoorne completes the grid. Zdravím vás zase FDC61 a dneska vás vítám u prvního pravého evropského závodu 6. sezóny mé kariéry v F1 2018. Ale takový start jste si rozhodně nepředstavoval. Co se stalo? Ty vole, jas. Mě to tady zatáčelo už rovnou doleva. No. Tak druhý pokus. Přijímal se dostává tady se Vettel, Verstappen, Alonso. Ty vole. A tady kontakt, Verstappen, Vettel, urvám je čídlo. Ne. Rovnou tohle srdnu zase celý úplně. Že se si poklid Sebastiana Vettela, ale využijte ho jak Verstappen, tak Leclerc. Ty vole. No a další restart. Musím si pokrýt vnitřek. Tak a Vettel se dostal v pohodě přes země. Verstappen se dostal na první místo. Vettel je druhý, já spadl až na třetí místo. A za mnou můj bývalý týmový kolega a zároveň jede tady doma, Fernando Alonso. That start was okay, no steal.
dále má tuhle tu dvojici před sebou. Po první kole na třetím místě. Verstappen naznačil defenzivní stopu, ale nakonec stopu vůbec nezměnil, i když to tak vypadalo. Tak a takhle na brzdy, pěkně drze se dostávám před Sebastiana Vettela. Kusí tady takhle sice střih a... Virtuální safety car. Ten výlet Maxe Verstappena, jak jsem ho vytlačil a zkrátil si takovou zatáčku. Zatím je to první varování za zkrácení zatáčky nebo za... překročení tračových limitů. Každopádně teď je to double Ferrari. Na prvních dvou místech. Ty vole, zalez! Ne! Penel se půjde z boxy za překročení rychlosti pod virtuální safety car, kdy to zakončilo. Zase! To už... už to ukonč. Tak, bylo povoleno DRS-ko. Verstappen se propadl na úplně poslední místo a předvádí teďka, bude předvádět další stíhací jízdu. Tak jo. Zajdeme okolo dřív, i Jeff nám tohleto doporučuje. A tohle kolo zajíždí do boxů. To byl kontakt. Ale mám absolutně nejrychlejší i druhý sektor. Jasně. Neboj, Jeffe. Tak a teď... teď jsem v boxech. Teďka lín, abych nestrácel tolik. Medium tady. Už připravím hot lap.
A teď pojedu až do cíle. Na této sadě pneumatik. Jasně. To dropnu. Verstappen už podjel Sirotkinovi, jak vidíme na minimapce. Vettel teďka zajel nejrychlejší kolo závodu. A nikdo nezajíždí do boxů. Ztráta na přidomny jedoucího Sirotkina je 3,8. Teď se zajel absolutně nejrychlejší první sektor. Sice se v minusových hodnotách, jenže teďka buká, prostě musím tlačit. Můj týmový kolega Sebastian Vettel. A už tam jdou i první jezdci. Teď došel ke smyku. Fan Rustava na řadě, Verstappen Bottas zajel do boxů. Mně se povedlo zajet nejrychlejší kolo závodu. Vettel se zase zdržel u mechaniků déle, protože museli čekat, než pojedou další. Mezi to by měli přidat, že to bude jenom na nás. A poškozené přední křídlo, tak to ne. Tady přede mnou bojuje dvojice Stoffel van Dorn a Marcus Ericsson. Sakra! Van Dorn, který mě nahradil, když se vrátil do Formule 1, odkud jsem odešel do Ferrari, místo Kimiho Raikkonena. Ale Van Dorn nemá žádný důvod mě pouštět vpřed. A ještě dostanu varování za kolizi s tímhletím Belgičane. Gasly v boxech, to vím. A dostanu se teďka na první místo. Teďka musím hodně šetřit. Na druhé místo se dostal Fernando Alonso, Ocon je třetí, Vettel spadl až na čtvrté místo. Teďka musím šetřit to palivo. No, minulosti jsem si dával až dvě kola paliva navíc. Nakonec to bylo přebytečné. Teď se zkusím tohle.
Vítá to proč, no a žlutá za mnou. A jeden Red Bull končí. A měl by to být tady Max Verstappen. Max Verstappen druhýmu šampionátu. Odstupuje ze závodu. V osmém kole. Ale Fernando Alonso je druhý. To je určitě dobrá zpráva pro diváky, kteří jsou tady na katalánském okruhu. A tady právě jste mohli vidět stojící Red Bull Maxe Verstappena. Tak palivo zase v zelených hodnotách, teď je to spíše hranice. Teď se tím výrazně dříve přebodový stupeň nahoru, než a myslíš, že Verstappen přijde o druhé místo v šampionátu? Náskok na Alonso kolem 4 vteřin. Teď je to 3,8. Teď je to 3,7. A teď mi hlásá, že mě Alonso dojíždí. Tak to rozestup se nezměnil, ale tady jsem to posral. U 12. zatáčku. Respektive jsem zvolal už tu 11. a proto byl to průjezd 12. velmi špatný. Náskok už 3,4.
U Okona je to stále, vrazil to po 7 sekund. Albo už je na 5 kol. Přesně tolik kol zbývá do konce velké ceny Španělska. Najíždíme teďka do 13. kola. A už se to stenčilo na... skoro na 3,1. Dobrá, teď jsem posadil se po 9. zatáčku. Teď mě Alonso zase hodně stáhne. 2,1 mezi mnou a Alonzem. Ještě tu pořád není DRS-ko. Není v dosahu DRS. 1,7 mezi mnou a Alonzem. Alonzo mě stahuje neskutečným způsobem. Na sedmičku, Alonso by stále neměl mít DRS-ko. Náskok dvě vteřiny. A 76 tisícin. Kolo ze 17, čekala do cíle, 1,2 desetiny sekundy mezi mnou a Alonzem. Tak Alonso už bych měl vidět ve svých zrcátkách. Jenže já do svých zrcátek stěží vidím. Tak Alonso už mě dojel, už je vidět ta šipka.
Alonso by ještě neměl mít. Ale ano, má. Má zkompresovaný křídlo a dojíždí mě. Už ho mám těsně za sebou. No, teď v realitě by teď diváci šíleli. Jenže tohoto by už spíše byli už jen jako fanoušci Carlose Sainze. Tak. No Alonso opět skopne za ní křídlo. 310. My v okamžiku, kdy najíždíme do posledního kola. Alonso chce vyhrát na domácí půdě. Je to jasné. Teď bude mít sklopené zadní křídlo. Poslední kolo závodu. Týmový kolega nás ztrácí skoro 6 vteřin. Navíc ani není na sobě vítězů. Šputil tam Esteban Ocon. A právě Ocon má technické problémy. No ta první řadě tam myslím na Fetlevi už stejně prohraná. A Fetl se může dostat. A je tam. Sebastian Vettel na třetím místě. Už mi bliká kontrolka, že mi dochází palivo, že už mám jenom jedno kolo. Nikdo nebude odmávat modrou vlajkou. Všichni dokončí plných 17 kol. Diváci teďka určitě ženou Alonza. Vyjíždím z poslední zatáčky. Yeah. Dali jsme to. Yes. Tady radost má Lucia Arriva Beného, který je spokojený, pochopitelně. Tady teď vidíte v plné prádě moji přilbu, je výrazně červená. A skutečně Vettel mě doplní. Mezi nás se vklidnil Fernando Alonso. McLaren, Charles Leclerc, 7. místo pro něj. Esteban Ocon se hodně propadl. A vypadá to, že Sainz není na bodech. Což je pro něj také zklamání na to, že i on jezdí doma. Takže Alonso mě stíhal, byl dokonce v DRSku, ale nestačil na mě. Tak a tady teď se koukneme na zbytek pořadí. 4. Nico Hülkenberg. 5. Esteban Ocon. 6. Sergio Perez. Myslím, že by Perez měl zůstat lídrem šampionátu. 7. Charles Leclerc. 8. Romain Grosjean. 9. Lewis Hamilton. A 10. Daniel Ricciardo. No skutečně Carlos Sainz není na bodek. Dělili ho 4 desetiny. Ale Renault se přesto posunul. Pohár konstruktorů díky bramborové medaili Nika Hülkenberga. Za Sainzem Pierre Gasly, Brandon Hartley, Kevin Magnussen, Valtteri Bottas, Toffel van Dorn, Lance Stroll, Sergej Sirotkin, Marcus Ericsson a Max Verstappen jako jediný nedojel do cíle. No, dle zajetého času možná, že stáhnu tu rivalitu na svou stranu u Vettela. No Hülkenbergovi výrazně ujedu.
No, neřekl bych asi výrazně. Tak protože pořadí jsem lídr šampionátu o jeden bod před Perezem. Kdyby Ocon pustil před sebe Pereze, tak by Čeko zůstal lídrem. Třetí Vettel, čtvrtý Hülkenberg, Verstappen spadl na páté místo, Alonso se posunul místo, pak je na dvojice Haasu, Grosjean, Magnussen a Ocon se vydá první desítku. No. No. A jenom brácha přišel. Jedenáctý Brandon Hartley stále se strojní získ počtem 20 bodů. Za ním Carlos Sainz, Stoffel van Dorn, Šiněči, poslední jmenovaní Klesli, 14. Valtteri Bottas, 15. Daniel Ricciardo, 16. Lewis Hamilton, 17. Pierre Gasly, 18. Marcus Ericsson, 19. Lance Stroll a bez bodu stále Sergej Sirotkin. A tady pochopitelně Ferrari vede průběžné pořadí v poháru konstruktérů. Před Force Indy Renault se posunul před Haas a Sauber se posunul před Toro Rosso. Čau, Claire. No, tak tohleto je moje první otázka pro prvé. Každý zavrátí challenge. Myslíš, že tohleto? A sportsmanship. Ne, nemám. Nemám komentáře o kolizích. Vážně? Jenom tolik otázek mi dáš? Řekl bych, že to byla asi jenom moje chyba, že u těch kolizí a tady Vettel je blízko k ukončení rivality mezi náma dvěma, takže první rivalitu s velkou pravděpodobností vyhraje, ale ještě bude jedna teoretická šance, že přímo za září v Monaku naprosto stejný způsob jako tady ve Španělsku, ale moc tomu nevěřím, mám jenom jednou se tam dokázal bodovat a to navíc nebo ani na sumních vítězů, to bylo tehdy v McLarenu. Na druhou stranu vedu rivalitu nad Nikem Hülkenbergem. Clean lap 94%, protože jsem si skláčil všechno při předjíždění Maxe Verstappena. 397 vývojových bodů za závod, 1272 celkem. A reputace na maximum už s týmy Haas, Williams, Toro Rosso a Sauber. A tým po mě chce showmanship, vím, že tamto otázka byla pro mě první. Ty mi řekneš jenom pódiu? Vždyť jsem vyhrál! Jo, také se závodně dokázal splnit týmový cíl. Skončit na prvním místě a to se mi povedlo. Teď otázka. Nice, mám na další upgrade spolehlivosti. Do Monáka to bude 100% hotový. Protože tuhleto stíhačku jel jsem? Myslím, že jsem tuhletu stíhačku nejel. No, pojďme se na to podívat. Pozvánkový závod, pozvánková stíhačka. Před mnou budou pomalejší auta. Bude to stíhací závod tady v britském Silverstoneu v McLarenu MP4-23, se kterým získal Lewis Hamilton titul mistra světa, když v poslední pomalejší zatážce sezony předjel Tima Glocka. No a zrovna si vzpomenu na Brazílii 2008 a
A myslím, že se tady s váma rozloučím. Děkuji, že jste se dívali a zatím na sedanou.